Podívej se, takhle někdo brousil kosu, vidíš, tímhle tím brouskem. To brousíme tady. Víš jak? No, ale to jí dávaj za hůr. To je prostě špatně. Kamenej brousek, zlůr, spěrenej, dávno podívej. Do každý tašky dva šutry, aby jsme se podělili, jo. Hele, a jak brousí? No. Blbě? Ne, takhle jsem brousil taky, to jsem všechno opustil. A teď brousíš jen? Teď brousím takhle. Protože ta tráva, když sečeš, tak ti to ohýbá takhle, tam. No, krtiny spíš jak tráva. No, tak samozřejmě. Takže takovýhle brousek, tím tomu neublížíš. Kameňák, jo. Tady to potřebuji jenom takhle prostě srovnat. Tady zaberu, jo. Ale ne takhle. Já vím, plochou. Plochou, jenom abys to, ty to potřebuji srovnat. Ne, jo, to zvohnutý ostří, jenom narovno. Takže tak nefrajeřím takhle. Nefrajeřím. Brousím takhle. Tady si to prostě jenom tak srovnám. A tady na to zaberu, jo. Normálně to je vidět, jak se to ohýbá, jo. Víš to? Tady přitlačím, jo. Podívej, jak se to ohýbá. No, to vidí, no. Jo. To vidí jen až podívat. Takže tady jenom tak malinko a tady prostě přitlačím, ale rovnoběžně, nervu to takhle. Někdo to vorve ti, přinesl mě kosu a ta je vorvaná takhle, anebo takhle. Takže oni si ublížují broušení, jim si nepomůže. Jo. Sekali jsme s tátem, pa, ukáž, já ti to navrousím. No, jo. On to sekal jako blázen, já jsem tomu ublížoval. Jo. Ale říkám, teď prostě nefrajeřím a takhle to jenom, že, abych to srovnal. Ale nosím dva brousky sebou. Tohle to je kameňák, ten jsem dělal. Jo. No, podívej, tam si v šutru dělám brousky, jo, flexou toho brousím, jo, a to je kamenej teda, jo, takže ten je jemnej, tím taky, zase jenom takhle, jo. A když už to mám pomršený, tu kosu, a chtěl si to dodělat, tak si s sebou beru i karbonďák, jo. Ten mi pak pomůže, když už to prostě kosa už je skoro tupá, tak tím to kapku na brousina pomůže si. Tak teď jdeme tam na to. Mám natažený ruce. Je mi úplně jedno, jestli je tam rosa nebo není, když to seče. Zároveň je to seče lepší. A to mám tu menší, tu hovdu dělám ještě větší. Ale říkám, to je jen taková ukázka. A natažený ruce. Pojď po to, věř si to zkusit, že?